Ty tady. Připravená na to, aby zacpala ten spodek. Tady já to mám tak. Já jsem zvyklý. Můžu klidně tak, nebo tak. Jo, to je jedno, ale já jsem zvyklý tady na ten, protože ten je důležitý, velice důležitý. Jo. A když jsi říkal, že jo? Nenatáčet ne, protože Jo, aha, protože ono to jinak, jo. Tam nedám takhle políňava. Koštnu. Zavřu. A pomalinku A už si čekám tím prstíčkem. Opřu si o rameno. A už si můžu zavdávat vidím. To stopní Nemáte na a dejte to. Jednu, jo, jak se to dělá, jo, je to menší koštíř, takže já tomu to říkám koštováček, ne poštěváček, poštěváček je někde jinde, já tomu říkám koštováček, jo, ukážu ještě jednu, jo. Vydechnu a saju. Vodu nemám strašně rád, jo, nemám vodu rád, takže já to nemůžu dohubit. Taky nemusíš polikat. Nemusíš vodu polikat. Nemusíš polikat. Nezlomit, nerozbít. Můžeš si zkusit. Vydechnu zatáhnout. a tahnu. To je tvůj problém, jestli vydechneš. Nadechni a zdechni, mně to je jedno. Jak se tomu říká? Tak vydechnu a saju. Miláčku, já jsem ti něco řekl, já myslím, že jsem dal dostatečnou No jo, věc, kterou... Tak tu záč. No jenom, že já nemusím vydechovat. To je tvůj problém. To nejde. Můžu to sám. Kdo má víc, koho Měla zlatá. rád? Udělej to. Takže Plnou ještě náruč. udělej to, co já, jo? Prostě mluvíš se mnou a udělej si. Odpověď je teď Jdi to na hubu, toto a... že mám tě také rád. A pomalu. Nesmíš naraz. Jednu, jak nasaješ naraz, tak je to špatný. Pomalučku dále. Ale musíš v plícách to, co vyfoukneš ze sebe, tak musíš nasát. Ale tímhletím Já nedechám, já saju.